listen to us. Čau, Pontus! Pontus! Čau! Je to pero si utřovali, protože to mám zapocené celé úplně. White cat moment. Ale tak co, vole? No. Tak asi nebudu hrát, jsou. Okej. Co to byl za mis? Betu dehe bere se jebí nová mahavi a nebugi a nebudi dipi a se rehe ha dehe dehe betu dehe bere se jebí nová mahavi a nebugi a nebudi dipi. A tady postavím kocoura, tady si jen pero, já to hrát nebudu. Jsem si spát? Já nevím. Ej, chceš mi říct, že tohle dává s Hard Rockem 360? Ty se tam totálně dostal, ak? Ale je to tam. To je ten píču si. A nebo když se postaví a podívají se jako ovoňa. Prostě 744,50. FC pass, teda. PTF. Moc rytmická hra na mě, ty vole, tady prostě tohleto. Demente, vole. To je pro mě, vole, mapa. Pro dementy. Ne. Je tam cibule, pepř. A celý pepř, potom tam je... Klikněte na odebírat, uděláte mi tím radost. Nevím, něco bílý, jo, celer. A bobkovej list, potom nějaký... Potom nějaký... Koření tady dole. A... Bobkový list tam je ještě. Jo, tady je bobkový list. Bejný. Ne. Kdybych klikal na back to main menu, tak se asi... nevím. Ani náhodou, ne. Ne. Ach.
Jezdíte levačkou a dovnitř. A nebo jste tak dobří zároveň na myši, protože pravačkou si hrajete na DJe. Takže myš, DJ, málo holek, levačka, dovnitř moc holek. Já jsem na to úplně přišla. Cože, ty pičo? Kámo, já jsem přesvědčený o tom, že stane se bot. Napiš něco jiného stane se. Tak ne. Okej. Okay. Dobrý. Vítej, Stardesto. Když někomu řeknu, že mu ojedu mámu, tak už to začíná být docela vážná výhruška. Bat, vole. Čmrka, vole. Na hoši sledujte, co jsem se naučil. Sledujte za hru? Tady tohle jsem pár. Tvoje máma je tak tlustá, že jí jsem ji minulé Vánoce vyfotil, ale fotka se pořád ještě tiskne. Ten mě dostal. Kome nechci žít, no. Vypínám to po tady ty mapě. Jep, vypínám to. Čau. Křeč do nohy! Ah!